Kde je pravo? A pojďme si, kde to mám, jako. Teď nic nedám, jo, asi. Ale to by asi mělo. Jako je to tady hodně natření, ale jak si nastoupat nohama, tak to vlastně půjde. Teď jsem tu našel z boku nějaký pít na jeden pět. Jako je takové. Dej mi. Počkej, já se tam skočím podívat, jestli to, jo? Jestli to je nějaká knížka. Co? Jo, mám. Tak mi dávej, jo? A zrovna tady fakt ta knižka není, ji tu někdo švihnul. Ty jo, ale je tu nádherně. Kde? Drží to? No vidí. Tam moc nevidím. Tam to nepřekročí, tam byla taková hranka, myslím. Jo, takhle. Tam se teda nohama, jak si dáš k sobě nohy, tak... A lidi, pěkně. Tak. Jistím, točím, vysvaknu si presu, ať ti nepřekáží. Jdeme na to. Tak, a stoupej nohama, pořád jenom nohama. Tady to je fakt o nohách. Tady se naučím dělat s nohami. Pojď. Zvedej nohy, zvedej. Tak. Oj. Tak. A zase. To bude brát. On to určitě bere. Tak a teď akorát se na ní zvedni. A pak máš tu pasu máš levou nohu. Ne, takhle ne na větší nohu. Takhle ne, takhle, ano. Pěkně, dále. Tak a tady něco bylo, tady z boku, něco bral. Jo, tak.
tady z boku něco bylo, takhle na dva prsty nebo něco takového, taková kapka, fakt jako. Teď jak si nastoupáš nohama, tak vlastně ty už jsi skoro úplně nahoře. Tak, teď tu kolena máš takovou výstup. Tady nahoře už je mám. Jenom tu spodní ruku si dej ještě spodní, jo, dávej si to níž. Tak, aby si uměla narovnanou. A jak říkám, jo, tu spodní ruku nataženo, úplně nataženo. Tak, a vedle nohy, vedle.